Úplně prvním nožem z ocely Magna Cut byl v nabídce firmy Zero Tolerance model navržený panem Hindererem, Rickem Hindererem, s kódem 562, on snad ani nemá žádný jiný název. Hinderer 562, tohle je speciální verze, 562 Mitz, to Mitz je Mikarta, že to nikdy nemělo Mikartovou střenku. A tenhle ten zavírák byl taky jeden z úplně prvních na trhu, co měl Magnacat. V tomhle Zero Tolerance byla hodně rychlá. A já si myslím, že v té době snad ještě vůbec žádná z těch známých firm nic s z Magnacat nedělala. Ono doteďka je to v podstatě tak. To jsou takové ty menší, dražší firmy, které vyrábějí z Magnacat. Kershaw byl hned po, po, po Zero tolerance, ale to je stejná, stejný koncern Kai. USA. V krabičce nic není, jenom bublinková folie. To je stejný jako u nožů oni tam nic jiného nedávají. Ne, že bych jim to vyčítal. Krabička je aktuálně v těchto barvách. Bílo, šedo, s modrýma nápisem. A dřív, zajímavý, že to byla černo-zelená. Celý se to takhle změnilo. Ale to už je dlouho, to už je hodně dlouho. Pak to byla černo-bílá, myslím. To už je několikátá verze. Já jsem rád, že zrovna je to ten Hinderer. Mně tenhle ten už xkrát utek spod, spod, kabery, protože prostě musel odejít a já jsem ho nestihl nafilmovat. Mám nože od pana Hinderera moc rád, ačkoliv v nabídce z Zero Tolerance skoro nic špatného nenajdete. Nože pana Sinkeviče a některých dalších, i ty, co jsou přímo z Zero, Zero Team navržený, tak jsou pěkný, ale pokud chcete mít něco od pana Hinderera, tak je to ZTčko asi nejdostupnější. Protože originály od pana Hinderera stojí několikanásobně víc. Těžko se schánějí, protože on toho vyrábí asi poměrně málo. Nevím, do jaké míry má to výrobu ruční anebo strojovou. Ale myslím si, že spíš jenom ruční. Jsem se totiž už bál, že z, z Hinderedovi nože úplně zmizej z nabídky Zero Tolerance, ale naštěstí se tam pevně drží, aspoň model 5.6.2 a možná by se ještě něco našlo, ale a to dokonce ve třech verzích. Teďka to je micarta, karbon a titanium. Tady je taky titanium z druhé strany a všechny důležitý prvky na tom frameworku jsou ovšem ocelový. Hlavně stečné plochy. Tam je ten plíšek, který tře o čepel vlastně zajišťuje, tak ten je ocelový. A i šrouby. Má deep klip a zelenou hrubou mikartu. To je taková poměrně nečekaná úprava. Já netuším, jestli Zero Tolerance už někdy tu, tuto hrubou mikartu použila. Oni byli spíš na ty jemný, hladký salonní materiály, kromě GD10 samozřejmě. Ale i tu opracovávali poměrně jemně, ne, ne jako Cold Steel nebo jiní výrobci. Kdy ty štětě, štětináči. Parádní velký nůž, 4,80 za mým zavřeným stavu, 3,50 čepel. A čepel z Magnacat, je to tady uvedený. Já doufám, že nebudou dělat nějaký změny, protože u Zero Tolerance to je to, než, než, než se jeden model dostane na, na, trh, tak už, už existuje verze z jiný ocely a, prakticky se to nedá ohlídat. oni to ani nedá, kdyby to aspoň dávali do těch kódů, tak jako je to třeba, no tady ne, tady je vlastně jenom materiál, rukujeti. A kdyby tam přidali do toho kódu 562 MIC a zatím MC jako magnacat nebo 20CV nebo S35VN, tak aby člověk věděl, co co zrovna objednává. To by bylo. Hodně by to potěšilo, že jsme s tím měli mnoho, mnoho, mnoho potíží.